myslíš, jako že si zahrajeme Roblox? A bude to, že budeme hledat štěňata. Vidíte, že Káka našla rovnou 6 štěňat. Zapomněla na mě. To jsem vážně smutnej. Takže a můžeme jít na to. Jo, Kako, můžu? Já jsem jedno. Jo, počkej, tady je jedno. A to jako máme za ním jít a jo, nemusíme na něj klikat. Normálně můžeme za ním. A to jakoby, sakra, mě se... Takže bude hledat někde jinde. Počkej, ale někde bylo jedno štěně. Jo, tady. Tady je. Co to je? Nupes. Jo, a tady na začátku bylo štěně. Jirko, trampolína. Cože? Jo, trampolínu, dělej. A kde je? Trampolína, na hřišti. To je... Super pes. To je Superman, jak z toho filmu, z té pohádky, Super pes. Já ho nemám. Já lítám někam až do nebe. No. Už budeš mít? Jo, už mám super psa. Tam je nahoru. Pomoc. Dobrý, už, dobrý. Jsem tady. Jdu na tu věž. Do prdele aspoň. Já to jdem jednoduše. Jak? Jsem zvědavý. Já půjdu tady. hezky po schodě. To je nic, není dobrý. Není? Jako. Mám psa. A neříká si náhodou, že tam není nic? A ne, na začátku. Vždyť jo? Boháč. Vždyť jo? Máš ho? Já mám. Já se sami nevšimla. Vždyť jo, kámo. Mám ho taky. Takže jdeme dál. Nevím. Pojď sem. Kde seš? Skáču, ty vole. Nevidím tě. A tady seš. Já tě neviděl. Jdeš? Jo. Já jsem do Factory. Do balíkovny. To balík. Tady jsou dobrý balíky. Ale bude někde. To bude. Takže bude někde nahoře. Jo. Počkej, ale na druhý... Nevážně není. Není? Nemáš ho, že ne? Ne, to jsem ještě nebyla. To je ještě žebřík, počkej. Šipnu tady. Ne. Mám ho. Jo? On je schovaný za balíky. Kde? Tamhle! Ne! Do prkínka. Já ho nemám. Já tam nevyskočím, musíme to jít. Takže tam bude určitě. Mám ho. Jo, to je hezký. To je jenom ani hnědej pes. Spí na packu. No, i s čmáčkem. Tady je Jdeme parkour. jdu na parkour, ten pes. Tam jsou 2 psy, ne jeden. 2 psy, kam. Já spadnu. Já spadnu. Já tohle nedám. Já dávám ale bude někde v kabionu, ten je nějaký pes. Kde jsem má hnědý? Nebojte, ty jsi spadl. Ty jsi spadl. Kamo, já spadl na začátku. Já na to. Kamion. Jak já jdu to zase vyskákat. Já budu brečet. Je tady. Žlutý pes. Já věděl normálně, že tam bude pes. V kabionu nebo venku? Kamion. Takže je to... Takže jsou... Golden. Ale to nemám. Jak? Proč nahoře máme 33, když nad sebe máme 120? To je tu vím, to znamená, že když najdeš 38 těch míst, kde jsou. Víš? Jo, aha. Kamo, a máme... Jirko? Já kašu na to. Jirko? Vážně na to kašu. Pojď sem. To funguje. A koukej nahoru. Koukej nahoru, vidíš? A ty už nemáš. To. Jo, to jsou... Mapy, ale ne, tady zatím nejdem. Ne, tady zatím nejdem. Tak konc to je. To jsou další dimenze. Tady mám třeba 9 už. Pokud byste dali třeba, kolik by měli dát? 30 lajků.
30? Dobře. Kdybyste dali 30 lajků, tak bychom šli do zimní dimenze. A pokud byste tam chtěli sami, tak pod videem máte to tam napsaný. Že jo, Kako? Jdeme do strašně dobrého domu. Jo, ale tady v Křoví. Kde v Křoví? Jo. To je hezký pes. Ale to je strašně... Ne, tady nesmíme. Nemáme to. Máme, já mám. Ale tady nemůžem. No, já už tam byla. Ale musíme dokončit tady ty věci. Tady jako máš psa. Kde? Tady. To půjdeme do To je malý pes. My nejsme normální lidi, my nejdeme dveřma. Počkej, tady je růžový pes. Tady je... Skvělý pes! Jo. Jo. Mám herny, jdi do herny. Jo, a ty ho nemůžeš. No nemůžeš, pojď. Jde do herny. Najdi psa. Aha. Dobrý pes, ty krása. Hola, amigo! Šachový pes, dobře, tak to je dobrý pes. Jo. Jinak, co? Jinak co? Kde je dům, prosím tě? No pojď sem, pojď ven. Já tě nevidím. Nechodíš oknem. Já jdu taky oknem. Tak pojď oknem. Sekal seš mi. Tak pojď. Tak jo, jdeme. Tady je aut, nemoc, to není... To je nemocnice, A tady je... Sestřička. Já ji nedostal. Dobrý, mami. Sestřička. To je dobrá. Pane doktor? Pane doktor, zlomil jsem si nohu. Halo? Doktor? Pane doktor? Pane doktor? A tady je pacient. Nemám doktora ani doktora. Já mám pacienta. Kde? Druhým to. Pokoj. A v tom druhý. A je tady někde další? No to je blbý. To je blbý. No tak jde. V tom autě už druhým nebude, to bude jenom... Počkej. Já tady našel... To je dobrý pes. Cože máš? To není brokovník, ale kuželka. Já tam nemůžu. Dobrý. To je Vojt, vole. Cože? To je Vojt. Tady bacha, tady Vojt. Cože? Vojt, spadneš a umřeš. Vojt. To malé. To je džungle, počkej, nemůžu. Kam, ale to nemáme džungli. Já se kouknu, jestli máme nebo ne, jestli spolu. Není. Není. Jdeme pryč. Jdeme pryč. Počkej, tady nám tomhle z tom je 38 míst a našli jsme jich akorát, nevím, 12. Já mám 17. Jo, já jsem nešel do toho kamionu a nemám toho psa na tom, tam nahoře. Toho go. Hele. Prodejně. Žlutý pes. Dobrý žlutý pes. Počkej, už jdu. Prodejně. Benzín. Kam tady je? Co to je? Já spadl. Kam? Do kanálu. Tady je. Dobrý Chucky. Pardon, Pennywise. Dobrý Pennywise. To je dobrý Pennywise. A teď jdeme nahoru. Počkej, tady je radioaktivní pes. Tady. Za ním. Tady je radioaktivní pes. Já ho viděl. Prostě koukej. Já tě nevidím. Ty jsi dole? To není kanálová díra. Počkej, tady je červený pes. Počkej, není to ta pohádka o tom psovi? Červený pes? Dobrý pan pizza. Kdybyste nechtěli kouknout, najdete to na Netflixu. Na Red Book. Jdeme.
Jdeš si pro ty dvojčat. Ne. Kašu na ně. Kašu totálně na ně. Nebyl někde rybníček, a to nevím, kde, to jsem ztratila. Tady je. Kde? Jdem skákat. No. Ale to je nějaká loď. Patří to k nám? Jo, patří. Jo. Spadlo. Počkej, já mám psa. Ne, dobrý. To je žába. Jo. To je žába. To je džaba. Kinka. Víš, co jsme si řekli, káko? Doktor Kinka. To nemůžeme dát. Já to říkal. To dáme. Kolik jich máš? 18. Protože já jsem si nevzal ty dvojčata. A koho jsem si ještě nevzal? Já neskočil. Ty z toho domu, ale ty jsou jinde. No, to je z toho strašidelného domu. Já to nedám. Dáš? Vidíš, já taky spolu. Kamo, ale to je těžký. Takže zvládneš. Já... Co zvládneš? Musíš to několikrát dávat. Bublikovej. Kde, prosím tě? Nahoře. Jo, tamhle. Ty jsi spadl před koncem. Mám ho, on bublinkový. Jdu do lodě, jo? Ty jsi mě hledal. Bomba! Kapitán Pi. Pane bože. Tady něco bude? Tohle? Bude určitě. Není. Ne? Tak máme aspoň... Počkej, tam nahoře bude. To je díra. To je žebřík. Aha, tak tam není. Žebřík? Tohle. Pod palbí. Ale tady není žádný pes. Ale když je tam díra, tak je tam pes. Není. To tam byla. No tak musí být... No tak je to... Tak nahoru. Pomoc. Dobrý, jsem tady. Ne, tam nikdo není. Je tam pes? Jsem nevěděl. Je tam pes? Počkej, já se dívku. Ne, nahoře ne. Nevidím ho. Ani tam na té druhé. Takže jdeme. Takže máme... To je další loď. Cože? To je taky. Aha, to jsem se ani nešel. Taky no. No, takže půjdeme tam. Tak se plave, hoši. Budeš chodit po vodě. Tady já pes není. No to není. Taky ne. A třeba tady v tom podpalbí bude. Ty jsi tam? Nemůžu to Není. Ne? Ne. Já myslel, že tam bude aspoň loveské burger. Ale je tu Viking. To je dobrý Viking. To jsi neřekl, že ne? Nikdo nic. Nikdo nic lidi nese. Nebude něco nahoře? Jo? Ne. To bylo... Nebude něco nahoře náhodou? Já nechci nic za rubuxy, co dělá? I jakoby nad tím vodopádem. No, aha. Já jsem na druhé straně toho. Ale jakoby na těch kameních vážně nic není. Na těch kameních nic není. Ne, to se pak dostanu do nebo co to je? Ne, do toho strašidelného domu. Aha. Takže nic tady není. Když jsem se dostal do toho, ale v tom strašidelném domě jsou jen 11 postaví psů. 11 psů jenom. 11 těch. Já si... Lidi, řekněte mi, jestli to dokážu, nebo ne. Tak za to si můžu sám. Pokud to nedokážu, tak jsem špatný običkař. Kamo, ale na začátku to bylo krásný, ale bomba, mám dvojčata. Ale máme 21
No, to máš víc. Ale jinak už není žádnej pes. Je. Tam nahoře je? Tady na nosce. Cože? Kde? Tam! Toho jsem se ani Já nešel. koukám na značky, ne zrovna. To je malý štěňátko, nebo něco takového. Sakra. A já jdu do velké výšky. Počkej, už jdu. Nikde nevidím. Ani já. Kamo, já už ho nevidím. Já už nevidím žádnýho psa. Byl tamhle úplně nahoře? Kako, byl tamhle? No. Tamhle. Ale tam je něco. No, to je takový stužený. Nebo tady na střeše. Super Mario. Nebo tady na střeše. Na strom? Na střeše není. Ne? Ale na kameni je. Na kameni. Na kameni. Kde? Počkej, kdybychom to nesekali, tak vážně budu rád. Tamhle. Ne, to je jeskyně. Budeme muset na druhou stranu, aby jsme... Počkej! Tady je pes? Aha, to se mě... Já ani taky ne. To je průhledný pes. A teď jsme v poušti. Našel jsem poušť. Ale já nechci poušť. Já nechci poušť, já chci kouknout se tam. Já jsem na střeše. Pokud byste to chtěli hrát, tak si to dělejte všechno sami. Vážně, dělejte si to, jak chcete. Ale my... Mám psa. Jak kde, prosím tě? Tady. Kde? V nemocnici? To modré má úplně nahoře. Počkej, tady je to... kde? Ne, to je někde v obchodu. Tady! Kdo? No. No tady jeho psa. Já už mám... Co to? Bramburkáč! King Bramburkáč. Kdo? Díra. Kde je díra? Tady je díra ve střeše. No, tam je. Mám to. Čau, policajt. Jo, koukej na mě. Musím na mě kouknout. Ice like policajt. Life thing. Sakra. Oh, počkej, tam je raketa. Tamhle. Je nahoře raketa. To jsem se ani nevšiml. Máme jich 25. Super. Já mám taky 25. Ty máš 25? Wow. Počkej! Tak nic. Kam já se tam nedal? Já nevím jak... Počkej. Jsem tady. Kde? Na stromě. Počkej, musíme do pouště. Jinak se tam dostaneme. Do pouště. Jakoby v poušti je jich jenom 10. No, tady máš mega psa. Jo, totálně sebral jsem ho teď. Vážně? Mega psa. Wow. Já ho nebudu brát. Já jsem ho sebral. Takže ty jsi vzala sochu psa. Takže jdeme tam. Já jsem se proto zpátky. Cože? No, já jsem úplně zpátky. Na začátku? Jo. Co? Já jsem proto zpátky. Jo, ta raketa tady patří. Počkej, mňam. Au. Já nevím, kde je ta jeskyně. Tady je, počkej, tady je nějaká, ne, to není. Jo, je tady díra. Ale to je ne. To ne. Jo, tudy se dostaneš za tou raketou. No, tak jsem tady u této Co to je? To je Found. Dobře, UFO. V raketě to bude určitě. Počkej, mi to... Halo. Otevírá. Počkej, my musíme do... Aha. My se dostaneme do vesmíru. Takže na tu raketu neklikej. To se dostaneš do vesmíru. Jenom nahoře bude to UFO. Ale proč nemůžeme dostat toho Squid Game? Počkej.
Jo, aha, my musíme mít 52, aby jsme dostali Squid Game, pane, Squid Game. 52 psů. To je pěkný papír. No, takže... Chvilku počkejte. Takže pokud se vám toto video líbilo, tak zanechte like a odběr. A u dalšího videa toho dílu čus bus, autobus.